No nevadí, jdeme to teda tady to uskla zkultivovat. Můžeme mít dostatek toho bioplynu, toho digestátu, nebo jak se tomu říká. Jo, digestátu je. No a hotovo. Úplně hotovo nemáš, kámo. Tady musím to umíšit. Trochu mě ničí, že nejsem ničím. Takže to všechno se kuří se sklízenou, nebo no, skoro všechno, ale to nevím, jestli tam stihnu do té řezačky. Já to bylo hodně složit, ale já snad jdu sám. Stojí poslední 35 km v hodině, nevím, nevím, já snad to stihnu dělat, než to všechno zvládnu. To byste viděli a do práce i sobotu a v neděli. Co vám doporučuji, tak je, jak mě začnete hrát farmy, tady tento, tak si vypnou Horizon Tide a Hints, protože pak se ta hra hraje mnohem lépe. A já vám třeba ukážu, jak to vypadá, si vypnou to Horizon Tide. Jo, prostě jakmile zatočíte ty kola, tak ta obrazovka se začne takhle hrát. A je to tak moc. Poslechni si to mám rád, i vaši obdivetu debatujou. Vůbec jim to nedá zvát, a voda jako vidí Kevin Kaj. Ať se to přijet nažerou, jen tu půzde říká je pořád fajn. Tě to hlavy stejně neberou, jedou dál. A jenom bum bum, není horaj, sílený hůz, jedou dál. A jenom bum bum, není horaj. Toto je takhle jsem to nezvládnu předečkama. Ještě jedna z nevýhod, jsem teda TV, že taky mého mobilu, kterém to znají, takže Huawei Y6, protože ještě to je vlastně 2 roky stará verze, z roku 2017. Sice, ale tak prostě jsem za něho rád. Já jsem ho k konci roku, do školního roku, Proto byl jsem končil pátek.
řezačku a jdem to tady dosklízet. Jo, pokud se to máme za misi, to bude to stojí za hovno. Pracuje trochu fail, celkem mě to mrzí, že to v této verzi. Jo, tady v tomto farmingu tak je to, že tady prostě nemůžete připojit ty vlečky za sebe. Je prostě musíte brát po dvou. A já mám takový pocit, moment, snadě. Tady. No, ještě budu muset hodinu čekat, než se ti se aspoň ta první uvolní. Teď to prodám, jo, to jsem chtěl. To prčí za střetu. Jeď. Obrať se a uvypadne. Vemu nějaký traktor. Jedno, tři, jakej. Ne, třeba. Můžem zajet. To mě zrovna napadlo, ještě že mám dlouze porad. To je ten teaser. Zahrám tam zkoušku. Malého. Teda vše. Cisterna na mléko nebo na vodu. Ale je to cisterna. Ano. Je. Ale je to cisterna na... Mám tohle tu vyhnout. Ale to je poli. Ne, tady se. Proto na lepost. Jo. Viděli jste to? To bylo za bug. OK. To přičeho buh. OK, ale... Ale mě to je OK, takže... Mě to být buh. Mě to nezajímá, mě to být uprdel. Mě to být ufakiny, ufakin bullshit. OK, už budu umlčit, já nic nehrad. Uvažuju, co mít za traktor. Jo, kdo znám, kdo znám ten traktor, ten traktor. Mě napadlo. Ježiši, to máš to balík, ty vole. Bych mohl zrovna to, ten balík dělat kráva. Cože to už je skoro 9 minut? No ok, teda to všechno. Já můžu to klidně kousek přitáhnout. Ten kousek potom si měl začátku to doplamu potom střihnu. Takže se teda s vámi už pomalinku ale jistě loučit s vámi. Mě být tady s vámi hezky a fajn. A přeju všem mým čtyřem odběratelům. Jako já vím. Čtyři není moc, ale aspoň něco, že jo. Kdo by si řekl ty vole, no nevím, že je odběratele. A i kapírka, která má to milion. Ano, kap. A uvědomte si, jak je Jirka, která dlouho na YouTube a jak jsem dlouho na YouTube já. Já jsem na YouTube prvé asi 2 týdny. No dobré, toto je teda už opravdu konec a já se teda s vámi loučím.